Pro nikoho není tajemstvím, že se měsíc otáčí stejným směrem jako Země kolem své osy. Většina měsíců planet sluneční soustavy se tímto pravidlem řídí, ale ono přesto není univerzální. Více než 30 měsíců se pohybuje retrográdně, neboli proti rotaci jiných planet. Mezi ně patří i Triton, největší satelit Neptunu. A co by se stalo, kdyby se náš přirozený satelit pohyboval retrográdně? Neptunu z nesprávného chování Tritonu není ani chladno, ani horko. Vždyť je 5000krát těžší. Měsíc je jen 81krát lehčí než Země. A v tom ohledu je naprosto jedinečný, protože žádná z ostatních družic nepřekračuje žádná celá 0,3% hmotnosti planet. Lze předpokládat, že retrográdní pohyb měsíce by významně změnil svou vlastní evoluci i evoluci Země. Pojďme se tedy podívat, co by se stalo, kdyby se náš měsíc otáčel v opačném směru. Skutečná příčina přílivu. Abychom si mohli představit takovou hypotézu, je třeba pochopit příčiny přílivu oceánů způsobené měsíční gravitací. Dokonce i na odborných kurzech astronomie původ přílivu občas vysvětlují pouze tak, že měsíc nejsilněji přitahuje vodní masu bezprostředně pod sebou, v době, kdy na druhé straně Země oceány slabě vnímají měsíční gravitaci a proto nedrží krok s pohybem planety jako celku. Tak vznikají dvě přílivové vlny, jedna na otočné straně k měsíci a druhá na straně opačné. Probíhají na povrchu oceánu v důsledku axiální rotace Země. Pokud by však tento efekt fungoval, přílivy by byly 10krát slabší. Mnohem podstatnější je to, že Země a měsíc se otočí kolem společného těžiště, neboli barycentra, které se nachází 1700 km pod zemským povrchem, na linii spojující geometrická centra. V důsledku toho vznikají setrvačné síly, které společně s lunární gravitací deformují povrch světového oceánu a výrazně zvyšují výšku přílivových vln. Zkoumat vznik slapových sil je možné ve vztažných soustavách. Nejčastěji je vybírána vztažná soustava ve středu Země, která je pevně orientována ke vztahu k hvězdám. Je nutné mít na paměti, že tento systém nerotuje, ale vysílá se po kruhové trajektorii vzhledem k barycentru a každý přílivový hrb je tvořen působením gravitačních a setrvačních sil. Velice důležitý je i další moment. Přílivová vlna na sublunární straně Země kvůli tření o zemskou tvrdost předbíhá měsíc v jeho zdánlivém posunu na obloze asi o 10 stupňů. Vzhledem k tomu, že měsíc obíhá ve směru otáčení Země, přílivová vlna přitahuje měsíc za sebou a zvyšuje jeho rychlost. Díky tomu se měsíc pohybuje po pomalu se odvíjející spirálovité trajektorii a každoročně se oddálí od Země o 4 cm. Stejné slapové tření zpomaluje axiální otáčení Země a prodlužuje den. Konec konců, pokud měsíc zvětšuje svůj rohový okamžik, Země by ho měla snížit, aby si celkový okamžik tohoto páru nezměnil. Planetologové věří, že zcela mladý měsíc byl 10krát blíž k naší planetě a zemské dny nebyly delší než 5 hodin. V té době hřebeny přílivu byly 1000krát vyšší než ty dnešní, ale podle vzdalování měsíce se snižovaly. Během posledních několika miliard let se snížily o několik procent. V opačném směru. Ale zpět k hypotetickému retrográdnímu měsíci. Země by ho nemohla najít tak, jako reálný měsíc. Většina astronomů se domnívá, že naše planeta získala družici po střetu s tělesem o velikosti Marsu, v době, kdy Země nedovršila ani stovky milionů let. Vyhození v prostoru rozstavených úlomků nejprve vytvořili kolem Země kruh a pak se velmi rychle sloučili v jedno tělo. Kosmický bandita šťouchl Zemi ve směru její axiální rotace, shodující se s jejím směrem otáčení po oběžné dráze, a proto se měsíc pohybuje ve stejném směru. Retrográdní měsíc by takovýto úder nemohl způsobit, nejspíše by rozdrtil Zemi na kousky. Nicméně, naše planeta by se mohla zmocnit zbloudilého opuštěného kosmického těla stejně tak, jako Neptun dostal Triton. Předpokládejme, že retrográdní měsíc se usadí na nynější oběžné dráze a udělá jeden oběh za 27,3 naší dní. Přílivová vlna bude už z dřívejška zaostávat o 10 stupňů, takže měsíc bude muset opustit původní oběžnou dráhu ve spirále, ale už ne od Země, ale k Zemi. Úhlová rychlost orbitálního pohybu retrográdního měsíce bude růst, ale oběžná doba okolo Země se bude snižovat. Během prvních 500 milionů let se zkrátí až o 4 dny.
Přiblížení měsíce k Zemi zvýší přílivové síly a tím se bude stále více omezovat axiální otáčení planety. Nakonec se Země jednoduše zastaví a pak se začne otáčet v opačném směru. Nyní se shoduje se směrem orbitálního pohybu satelitu. Na první pohled se zdá, že teď se všechno vrátilo na svá místa. Družice se vzdaluje od planety. Bohužel nelze zabránit katastrofě. Výpočty ukazují, že měsíci se podaří přiblížit k Zemi tak blízko, že bude roztrhán přílivovými silami a přemění se na kruh kamenných úlomků vzdálených od zemského povrchu 4,5 tisíce kilometrů. Tak to je pro dnešek všechno. Co si o tom myslíte? Napište mi to dolů do komentářů. Nezapomeňte na odběr se zvonkem vpravo dole a sdílejte video s přáteli. Tak zase příště a adios.